Den D přichází. Dnes se totiž dozvíme, kdo se stane evropským králem, evropským šampionem ve fotbale. Na tenhle ten den se totiž těší každý fotbalový fanoušek v Evropě a nejspíš i na světě. Ano, je to tak. Dneska mezi sebou pomíří síly Portugalsko a Francie ve finále mistrovství Evropy ve Francii. Doufejme, že to bude stát za to. Doufejme, že vyhraje ten lepší. A myslím si, že můžeme začít. Já jsem si vybral, že budu hrát za Francii, protože jim to přeju víc než Portugalsku. A doufám, že dneska teda uspějou. Já bych vám teda představil jenom sestavu Francie, kterou jsem vybral. Bude úplně ta sama jako zápasy s Německem. Takže brance Hugo Lloris, na straně Patrice Evra, Postiglione a Rami jako stopeři a na pravé straně Bakary Sagna. Potom záloha Pogba, Kabaye a Matuidi a útok Payet, Giroud a zatím asi nejlepší střelec a nejlepší hráč celého turnaje Antony Griezmann. Potom v náhradníci Žiňák, Schneiderlin, Kante, Anthony Martial, Mangala, Jalet a Mandanda jako, jako náhradní brankář. Myslím si, že jsme připraveni a můžeme jít na to. Samozřejmě Stadion Parc Princes v Paříži, rozhodčí Alexej Borochovský. A teďka už jsem asi představil úplně všechno a myslím si, že můžeme jít na to. Tak malá rozcvička za Paula Pogbu. Ale já to stejně přeskočím, jak to půjde, protože přece jenom to nechci zdržovat, tak. Je to tady, dámy a pánové, dnešní souboj o všechno, dnešní souboj, který k sobě směřil Portugalsko a Francii ve finále mistrovství Evropy právě přichází. Samozřejmě Portugalci hladoví pro úspěch, už se jim nepodařilo v historii nikdy vyhrát takovýto turnaj. Naopak Francie, ta bude chtít zvládnout tenhle ten domácí turnaj, protože už postoupila do finále, přece jenom fanoušci očekávají vítězství a jsme velmi zvědaví, kdo si s touhletou situací poradí a kdo zvládne ten tlak. Tak to je Cristiano Ronaldo, kapitán Portugalska, než je na čase si poslechnout hymnu portugalského týmu. Tak portugalská hymna je už minulostí pro tento okamžik a dáme si hymnu Francie. Tak hymny máme za sebou, i když se můžeme je zajímat jenom o fotbal. A tady máme sestavu Portugalska, Puráně Patricio, Vieirinha, Pepe, Carvalho a Eliseu, to je obrana. Potom máme Mutinha, Williama Carvalha, Andrése Gomese a João Maria. No a útok obstará Cristiano Ronaldo a Nani. Tak sestavu Francie už jsme si říkali, ale můžeme si dát znovu. Hugo Lloris v bráně, Bakary Sagna, Rami, Lauren Postiglione a Patrice Evra obrana, Matuidi, Kabaye, Pogba záloha a útok Payet, Giroud a Antony Griezmann. Tady máme Olivia Giroud a hráče Arsenalu, který se dneska bude snažit provětravat obranu Portugalska. Tady naopak máme největší star Portugalska, Cristiana Ronalda. Portugalci obstarají výkop prvního poločasu a celého zápasu. Tady rozhodčí Alexej Borochovský z Ruska. Myslím si, že jsme připraveni a jsme plní očekávání, jak to teda dopadne. Měsíc jsme čekali na to, kdo pozvedne pohár pro vítěze evropského šampionátu ve Francii a nyní už jsme v tom nejdůležitějším zápase. Tak tady je Eliseu,
Terry rozjíždí akty Portugalska. Moutinho přepoští míč na Gomese, který je na levé straně. Posílá centru do vápna. Tam výborně zahrál Koštělny a teďka už se Francie řítí do útoku. Payet. Dimitri Payet je Žíru, ale narazil na Pepeho, který hraje výborně, co se týká obrany. Kabaje. Zkusí vystřelit. Nakonec tečovaná střela, která končí vedle a Francie si zahraje první rohový kop dnešního zápasu. Tak. A teďka trošku závar. Nakonec out pro Francii. Koštělny. Patrice Evra. A nenahrál dobře, na Nidy stihnul míč a tady už je Cristiano Ronaldo, ale musel se vrátit, protože neměl komu, William Carvalho. João Mario nachází na něho. Takže opět Cristiano Ronaldo, který operuje v poměrně velkém prostoru. Coutinho. Cristiano Ronaldo. Tak posílá center do pokutového území. Teďka tahleta přihrávka, která šla. To bylo spíš na teč mířené, ale tam nebyl nikdo z portugalských hráčů. Tak co vymyslí Portugalci? Ale výborně brankář Lloris a teď je rozehrávka na Giroua, který si musel trochu zpracovat. To je Kabaje. Ale Carvalho si ho naprosto přehledem pohlídal a míč mu vypíchnul. Výborně teďka Bakary Saňa, ale míče jsou znovu Portugalci, Carvalho. Znovu přihrávka, tak teďka ten míč neposlouchá nikoho. Patrice Evra vyběhnul proti míči, Nani! Ale míč končí vedle. Tak zatím, jako kdyby ten míč neposlouchal ani jednoho hráče, myslím aktérů. Teď jenom nervozita jde trošku vidět na obou dvou týmech, takže jenom jde už ho hodně. Ale mistrovství Evropy se nehraje každý den a každý hráč, který je na hřišti, určitě chce vybojovat ten úspěch pro svoji zemi. Teďka Payet má k tomu blízko gól! Krásná přihrávka Payeta na Matuidiho a ten otvírá skóre dnešního finále. Vidíte, se tam se krásně Payet uvolnil a nádhernou přihrávku Matuidi už jenom stačil nastavit nohu. A krásně poslal míč v levé tyčce brankáře Patricia. Francie otvírá skóre dnešního zápasu. Máme Matuidi, 17. minuta, Francie vede 1-0 a je momentálně blíž k tomu, aby uspěla. Cristiano Ronaldo, ale přece jenom Cristiano Ronaldo a spol ještě mají spoustu času na to, aby s tím zápasem něco udělali, aby ještě zdramatizovali ten zápas. Uvidíme, jak to všechno ještě nakonec dopadne. Tam se výborně vrátil William Carvalho, ale Francie zůstává stále u míče a tady je znovu Payet. Dimitri Payet, ale přece jenom už ta přihrávka nebyla tak povedená a Patricio to očekával, tentokrát už se nenechal obelstít. Přece jenom předtím měl i Payet trošku lepší pozici, takže ta přihrávka byla lepší. Ale teďka už zase Cristiano Ronaldo čaruje s míčem, nachází na něho. Ten výborně našel Carvalha, ale tento asi nejspíš uspěchal, ještě si mohl třeba míč potáhnout blíž bráně, ale přece jenom to uspěchal trochu, není to typický zakončující hráč, takže přece jenom trošku zazmatkoval. Tady je Patrice Evra, opět Payet. Zasekávačka, ale tam už tentokrát pro jistotu zasáhnul Pepe. Teď jenom zatím Dimitri Payet velmi aktivní na levé straně. Pepe. Zatím si s ním Vieirinha moc nevýrali. Který je právě u míče, Vieirinha. A přihrávku má výbornou a našel Moutinha, William Carvalho, nedal prostor na rozjetí akce Francouzům. Moutinho, Nani. A tady je centr, ale přímo do náruče brankáře. Brankáře Hugo Llorise, jenomže ten nerozehrál dobře. João Mario, ale výborně Laurent Koštělny, Matuidi stačil ten míč odkopnout. A tady už zase Francie, Giroud.
Ale Matuidi, když si už předkopnul. A hraje Pepe. Carvalho. Moutinho a Eliseu. Je zase Ricardo Carvalho. Pro kterého je to možná poslední turnaj v reprezentaci, ty jenom roky nezastavíš. A přece jenom už Ricardo Carvalho není nejmladší, takže možná jeho poslední turnaj za národní dres Portugalska. Ale uvidíme. Ricardo Carvalho, právě u míče. Teďka špatná přihrávka Olivier Giroud. Musel počkat, až mu naběhne Matuidi, Matuidi! A střela, kterou Patricio vyráží na rohový kop. Lauren Koštělny, ale ten míč nakonec nad bránu a rozhrávat bude Portugalsko. Přihrávka na Elisea. Eliseu. Ricardo Carvalho. William Carvalho, teď máme dva Carvalhe v portugalské reprezentaci. Moutinho. Eliseu. A tohle byl faul. Jednoznačný faul. William Carvalho se zlobí na Matuidiho a až přichází žlutá karta. No. Johan aha, to je Johan Caballé, to není Matuidi, který fauloval, omlouvám se. A jasný faul. Jasný faul, bez diskuze žlutá karta. Mohlo být dokonce i nebezpečí nějakého zranění, přece jenom takovéhle fauly na nohy, to přece jenom není žádná sranda. Olivier Giroud, ale je tam sám. Nakonec vyvinul ještě Paeta, který má rozběhnutého Griezmana, tenhle ten. Ale Antony Griezmann nepovedenou přihrávku tuhle tu šanci zazdíl. Možná mohl spíš zkusit vystřelit přece jenom. Ale chtěl ještě vylepšit pozici někomu z útočících hráčů. Ale ta přihrávka byla dlouhá navíc od Antonyho Griezmana. Tak v začátku jsem ho chválil, že patří, nebo že je asi ještě zatím nejlepším hráčem tohle turnaje, ale dneska zatím nebyl moc vidět. Stejně jako Cristiano Ronaldo, tady taky zatím. Na pár situací, kde spíš přihrával, tady zatím nebyl moc vidět. Payet. Výborně obešel. Takže to byl Moutinho. Giroud, tentokrát trošku netypické části hřiště. Olivier Giroud. A Francie ještě bude rozehrávat rohový kop. Tak 3 minuty nastavil rozhodčí v tomto poločase. A Roman Patricio nechce už žádné komplikace, přece jenom teďka, kdyby Francie střelila gol na 2-0, tak by to bylo pro Portugalce hodně těžké potom ten druhý poločas. Takhle tak je to stále jenom 1-0. Ještě Matuidi tam běžel pro ten míč, ale tak v prvním poločase už se nic nestane. První poločas je za námi. Francie zatím vede 1-0 o golu Matuidiho, ale ještě máme před sebou 45 minutovku a očekáváme, že to bude ještě pořádné drama. Přece jenom stav 1-0 ještě nic neřeší, takže Portugalci ještě mají dost času na to, aby ten zápas dokázali vyrovnat. A uvidíme, jak to dopadne. Tak, tady máme statistiky zápasu. Střely 4-5. Střely na branu 1-4 pro Francii. Držení míče tam byly jednoznačně lepší Portugalci. 59-41. Jinak co se týká faulu, tak pro Francii 1-0. Žluté karty taky vlastně obdržel. Caballé 1. Rohové kopy 1-3 pro Francii, takže statistiky nejsou až tak pestré a není toho tolik, ale přece jenom nebyl to špatný poločas. Viděli jsme jeden gol, viděli jsme některé zajímavé situace. Tak tady máme události zápasu o 17. minuta. Matuidi 1-0 pro Francii, pak přišla akorát ještě žlutá karta pro Caballého. Tak co se týká sestavy, tak si myslím, že bychom nemuseli ještě dělat změnu a můžeme se vrhnout na druhý poločas.
Tak posledních 45 minut na tomhletom turnaji. Jdeme na to. Tak tentokrát si rozehrávku berou na starost Francouzi, konkrétně Žiru s Pajetem a už nic posílá do hry Koštělny. To je Kabaje. Přihrávka na pravou stranu, kde je Saňa. Pogba. Ten taky nebyl zatím moc vidět. Ale tahle ta přihrávka byla hodně nepovedená a Portugalci získali míč prakticky zadarmo. Patricio. Nakonec ho přehlavičkoval Cristiano Ronaldo. Tak tady je William Carvalho. Ale Francouzi výborně zastavili tuhle tu akci a můžou naopak rozjet, jenomže Kabaje se musel trošku vrátit, teď si tam Francouzi zavázeli. A u míče je Moutinho. Eliseu, teď tam zase neměl komu, tak musel vracet zpátky na Pepeho, ten vrací až na brankáře Patricia. Pepe. Eliseu. A výborně teďka Matuidi vystihnul tu hotu, ale zase si tam překaží tentokrát Pajet s Matuidim. A teď výborný závar, nakonec Pepe odkopává. Nebude z toho ani rohový kop, ale teďka si tam zase naopak zavázel Patricio s Pepem. A přichází první střídání dnešního zápasu, přichází Josi Fonte, odchází Vieirinha, který v prvním poločase šel vlastně gol přes něj. Dělal mu problém Dimitri Payet, tady přichází hráč Samhamptonu, stoper, takže spíš bych řekl, že by Portugalci potřebovali oživit ofenzivu, než aby přicházel další defenzivní hráč. Tak, teďka už autové vhazování pro Francii, Matuidi. Konec ani s kluzem ho nezastavil João Mario, ale už zase míč pro Portugalce, Ronaldo podržel míč. Pepe. Josi Fonte. Pepe. Ricardo Carvalho, tak ten druhý poločas zatím nenabízí šance, ale teďka Matuidi. Ale zase ta přihrávka vůbec se nepovedla Matuidimu a zase se naopak můžou pokoušet o útok Portugalci. Fonte. Nani. João Mario. Pepe. Si odstavil. Jestli nám nahoru nebyl loket, protože to bylo opravdu nekompromisní odstavení hráče. Pepe. Jak se říká, ten se s tím nemazdil. To je Moutinho. Tady je Cristiano Ronaldo. Moutinho. Je tam taková přetlačovaná, nakonec Kabaje odkopává míč. Až doma zámezí a přichází další střídání. Ale jsem teďka překlik. Přichází Danilo Pereira. Odchází William Carvalho. Rami. Na Antonyho Griezmana, který se rozbíhá, ale tam ho zakřížoval. Ale on opět nemá komu. Když mu to přece jenom, teďka to výborně Francouzi nakombinovali. A teďka Dimitri Payet v obrovské šanci přestřeluje. Tak ten míč nakonec nepřestřelil, ale těsně mimo bránu. Tak to je velká škoda pro Francii, protože mohlo přijít zvýšení náskoku. Pepe. Tak, probíhající 68. minuta. Samozřejmě ještě času dost, ale Portugalci by měli už začít konečně něco předvádět, co se týká útoku, protože zatím v tom druhém poločase toho nic moc extra nepředvedli. Pepe. Ale jak se dalo už očekávat před finálovým zápasem, přece jenom trošku ta taktika tady je. A žádný tým nechce udělat tým chybu. A Francouzi už se tolik zase do útoku neženou, protože vedou 1-0. Cristiano Ronaldo.
Joao Mario se nakonec poradil. Znovu Joao Mario. Moutinho. Tak co se týká přestupů, tak asi největší poprav zatím vzbudil o to, že by... A tady dobrá šance Cristiano Ronaldo, že by mohl Paul Pogba přijít do Manchester United za nějakých 80 milionů eur. Tak my si dáme střídání. Tak, Žiňák nahrazuje Žíruá, který dneska nebyl moc vidět. Dáme tam Schneiderlina na místo Kabajeho a dal bych tam Martiala místo Dimitriho Payeta. Tak ještě k těm přestupům. Samozřejmě ještě vlastně už hotový přestup. Nani odchází do Valencie. Na 3 roky se upsal Valencii. Takže tady máme přestupovou, jednu přestupovou novinku informaci. Tak a teďka už rohový kop. To právě obstará Nani. A brankář Lloris. V pohodě. A tam má víc prostoru Martial, tady nachází Žiňáka. To by měl mít dost sil, ale Pepe ho výborně zastavil. Ještě týká, ale Žiňák nakonec přece jenom se dostal přihrávce do pokutového území a rozehrávat bude Anthony Martial. Tady má Patrice Evru. Trošku riskantní přihrávka, nakonec přece jenom Portugalce, teďka obrovská šance Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, obrovské šance a je to 1-1. Cristiano Ronaldo po velké chybě rozehrát v Francii. Vyrovnává jeho klasická oslava gólu. A podívejte se krásným sprintem. Tam vůbec mu nestačili Francouzi a Cristiano Ronaldo nekompromisně. Vůbec neuvažoval nad tím, co udělal, prostě napálil míč a krásně by trefil. A začínáme prakticky znovu v tomhletom finále. Podívejte se, Lauren Koscielny. Nevím přesně, kdo to byl, který špatně rozehrál špatnou rozehrávku. Nabídnul tuhle tu šanci. Tak. 79. minuta a skore teda 1-1. Patrice Evra, tak teďka jsem zvědavý, co Francie na to. Je přece jenom, že budou ti Francouzi vyhrát, Matuidi. Nabídnul Žiňákovi, Žiňák, je to 2-1! Tak neskutečné minuty teďka. Francie si bere vedení na svou stranu. Žiňák dává gól. Tak krásně to tam udělal Matuidi, protlíčkoval se. Ta přihrávka trošku trvalo Žiňákovi, než zpracoval míč, ale potom nekompromisně. Podívejte se, poslal míč do sítě a brankář Patrice, když vyběhnul, tak ten míč po zemi a Žiňák. Francie vede 2-1. André Pierre Žiňák. Jsem tak. V druhém poločase se nic pořádného nedělo. Až teďka poslední 3 minuty nám nabídli zase 2 góly a Francie zase vede. Tak vidíme, co tentokrát na to Portugalci. Portugalcům moc dlouho ten vyrovnaný stav nevydržel. Se u teďka výborně obral Pogbu. Cristiano Ronaldo, tak. To je Moutinho, Cristiano Ronaldo. Je 85. minuta zápasu. Ten centr nebyl až tak nebezpečný. Lloris. Tak přece jenom Portugalci teď musí vysunout pressing. A to nabízí samozřejmě šanci Francii na nějaký rychlý break. Tady je Martial. Přihrávka, ale to byla hodně nepovedená. Josie Fonte, to tuším, byl teďka tam. Výborně se snažil portugalský hráč, ten balon získal, ale to se mu nepovedlo. Tak až na samém hrotu útoku Bakary Saňa. Tak a už se blíží závěr. Blíží se nám závěr a poslední minuty uvidíme, kolik rozhodčí toho nastaví. Antony Griezmann. André Gomez mu vypíchnul míč. 2 minuty rozhodčí nastavuje. Laurent Koscielny.
To je Hugo Lloris a teďka už Francouzi samozřejmě nebudou spěchat do útoku. Rami. Matuidi. Matuidi. Nakonec výborně a Martial. Teďka ten míč posílá do zámezí a Portugalci už se můžou chopit útoku. Nani. Posílá centr samozřejmě, teďka už Cristiano Ronaldo. Ten má výborné hraní hlavou, takže... A je konec! Je konec finálového zápasu. Francie poraží Portugalsko 2-1 a stala se evropským šampionem. Tak Francouzi to dotáhli až do konce. Vyhráli domácí turnaj. A můžou se radovat fanoušci, samozřejmě velká radost, velká euforie. A Francouzi jsou teď národní hrdinové. Protože zvládli to, co se od nich očekávalo před turnajem. A to vítězství samozřejmě v celém turnaji. Tak, tady máme teda střelce gólu. No tak musím říct, že ten závěr toho poločasu druhého byl výborný. Cristiano Ronaldo vyrovnal na 1-1. Nakonec André Pierre Gignac mužem zápasu, který rozhodnul o tom, že Francie stává králem Evropy. A Portugalcům utekl ten úspěch o malinký kousíček. Tady máme první gól zápasu Matuidi. 1-0 pro Francii. Dobrá střela Matuidiho znovu. Francie v prvním poločase byla lepší o něco, co se týká šancí. Ten druhý poločas už tak dobrý nebyl, až teda na závěr, když jsem v 10. minutě právě Cristiano Ronaldo vyrovnal. To je žlutá karta pro Caballého za jasný faul, tady vidíte si držení. Tady šance Olivia Giroua. Tady se dostal do šance Matuidi. Ale brankář. Patricio tady naopak minul Payet. A tady už se začal rozehřívat Cristiano Ronaldo, jeho střela, kterou výborně vytěsnil, byl Bohman Lloris. Tady vidíme výbornou práci v obraně Pepeho a tady už je vyrovnávající gol Cristiana Ronalda, který vůbec se s tím nemazil, prostě poslal střelu v levé tyčce a bylo to 1-1, jenomže přišel moment a André Pierre Gignac svým gólem posunul Francii na vrchol. Tak ve Francii se určitě bude slavit ve velkém. Tak tohle je, tady ještě si předáme statistiky zápasu. Držení míče 60-40 pro Portugalce. Samozřejmě to nejdůležitější, góly 2-1 pro Francii. Střely, celkové střely 6-8 ve prospěch Francie. Střely na bránu 3-6 také ve prospěch Francie. Co se týká faulu, tak byl to poměrně slušný zápas, čistý zápas žluté karty, taky vlastně jenom Caballé rohové kopy 2-3 ve prospěch Francie. Čistý teda dáme události zápasu Matuidi 17. minuta 0-1. Caballé potom už viděl žlutou kartu ve 38. minutě, pak přišlo dlouhé velké střídání. No a potom Cristiano Ronaldo vyrovnávající gól na 1-1 v 79. minutě, jenomže Portugalci dlouho jim to nevydrželo, ten remízový stav, a André Pierre Gignac v 82. minutě uzavřel tenhle ten zápas, uzavřel tohleto euro. A vlastně měsíc fotbalu, které já jsem si užil, které bylo výborné.
je teda za námi. Abych to tak nějak zhrnul, celkové to euro, samozřejmě uvidíme, jak to dneska dopadne. To reálné finále, dnes FIFA 16, jsem na to velice zvědavý, budu více přát Francii, která když už došla tak daleko, tak samozřejmě by určitě chtěla to zvládnout. Samozřejmě Portugalci taky, je to pro ně zase velká šance na to, aby přepsali historii své země a že by zvládli vyhrát takový velký turnaj. Ještě se jim to nepovedlo a to měli výborné hráče jako třeba Luis Figo, nebo Deco, nebo Eusebio. Takže velcí hráči to nedokázali a teďka je to na téhleté generaci, kde je zase jsou skvělí hráči jak Cristiano Ronaldo, Nani, nebo Moutinho, Quaresma a další. Takže je to na nich, aby dosáhli toho, co se předtím v historii nepovedlo. Samozřejmě, děkuji vám za zhlédnutí. Nebo spíš ještě bych vlastně mohl shrnout, že to jsem tak nějak předběhnul, bych ještě mohl shrnout to euro. Zatím do postupy výsledky, zatím největší překvapení, nebo největší překvapení pro mě samozřejmě cesta turnajem, co se týká týmu Islandu, ten to bylo výborné, dokázali porazit Anglii 2-1 v osmi finále. Potom samozřejmě až ve čtvrtfinále padli s Francií. No a určitě nejlepší překvapení nebo nejmilejší překvapení samozřejmě je Wales, který prošel až do semifinále, kde nakonec nestačilo právě na Portugalce. Takže to bylo neskutečné, pak už jsem jim to přál, přece jenom když už došli tak daleko, tak přece jenom bych jim to přál, oni taky vlastně ještě donedávna to byla země, která vlastně neměla moc, nebyla pasovaná do role nějakého týmu, který by mohl hrát vůbec na euru. A vidíte to sami, nakonec se dostali až do semifinále, ve Oslaní taky výborná generace. Samozřejmě největší hvězda Gareth Bale, potom mají tam Aarona Ramseyho a spol. Takže oni předvedli výborný výkon na turnaji. Co se týká největšího zklamání, tak bych řekl, že asi Španělé, přece jenom obhajci právě toho vítězství nebo prvenství na Euro v roku 2012, tak vlastně vypadli už v osmi finále, kde prohrali s Itálií 2-0, takže asi největší zklamání. Co se týká národního týmu nebo českého národního týmu, tak samozřejmě nedalo se očekávat, že by český tým postoupil z té těžké skupiny, kterou měl. Ale tak nějak, nebo jako když už jsme měli ten bod po tom druhém zápase a měli jsme potom zápas s Tureckem a s tím, že bychom vlastně díky výhře postoupili, tak už jsem tak nějak doufal, že bychom to mohli vyhrát, ale ten zápas s Tureckem se nám teda vůbec nepovedl, protože nás porazili 2-0 a nakonec jsme teda jeli domů s bodem, takže žádný velký úspěch, spíše asi propadák, nebo ani asi ne propadák, ale nepostoupili jsme, takže nakonec jsme teda skončili už ve skupině. A třeba co se týká slovenského týmu, tak slovenský tým mě mile překvapil. Ten hrál výborné zápasy, dokázal porazit Rusko, dokázal remizovat s Anglií, no potom samozřejmě v osmi finále narazil na Němce, kteří je přehráli, porazili je s přehledem 3-0, ale co se týká slovenského týmu, tak ten Mila překvapil. A uvidíme, jak to bude třeba za další 4 roky na Euro. Samozřejmě ještě mezi tím bude mistrovství světa. Myslím, že se to bude konat v Rusku, takže určitě uvidíme, jestli český tým se dokáže probojovat. To z poslední informace z novin a to, že Petr Čech vlastně skončil na reprezentační úrovni, takže už nebude chytat za český tým. Takže budeme muset hledat, nebo hodně hráčů, co se týká reprezentace, skončili. Slyšel jsem o tom, že Jaroslav Plašil odchází z reprezentace, už nebude nastupovat za reprezentaci, David Lafata. Ale myslím si, že je to z jedné strany dobře, že ti hráči odcházejí, samozřejmě Tomáš Rosický, ten asi taky nebude už nastupovat za
reprezentaci, přece jenom jeho zdravotní stav, když odehraje 2-3 zápasy, potom se zraní, už taky není asi nejlepší. Takže já si na čase začít budovat novou generaci a uvidíme, jak to dopadne. Navíc Pavel Vrba skončil v reprezentaci, takže se bude hledat nový trenér, noví hráči, nová brankářská jednička, takže to bude velmi zajímavé, jsem zvědavý na kvalifikaci na mistrovství Evropy, teda na mistrovství světa. Uvidíme, máme celkem silnou skupinu, máme tam Němce, co vím, pak už další týmy moc nevím. A bude to zajímavé, uvidíme, jak to bude vypadat v budoucnosti české reprezentace na mezinárodní scéně. Tak myslím si, že tímhle tím bychom mohli ukončit to moje kecání tady. Samozřejmě děkuju vám za shlédnutí, za komentáře případné. Určitě pokud budete chtít, dejte vědět, komu jste to přáli a jak se vám Euro líbilo v komentářích. Děkuju za případné lajky a myslím si, že bych ještě mohl udělat nějaké videa z FIFA 16, protože jenom mám rozehranou kariéru za Arsenal, tak na klubové úrovni bych mohl natočit pár videí, nějakých zajímavých, třeba co se týká nějakých těch derby, jako je Arsenal, Chelsea a tak dále. No a pak samozřejmě už v září přijde na řadu FIFA 17, takže jsem na to velice zvědavý, těším se na ní. Samozřejmě pokud bude možno, tak natočím videa právě s FIFA 17, ale nepředbíhejme, takže bych dal ještě pár videí s FIFA 16. Myslím si, že teď už by to mohlo být všechno, takže vám děkuji za shlédnutí a u dalších videí s FIFA 16, po případě FIFA 17, se na vás budu těšit, takže se mějte, užijte si dnešní finále a ahoj.